Investice do vzdělání nesou nejvyšší úrok, prohlásil americký politik, spisovatel a vynálezce Benjamin Franklin. Ten sice žil o 100 let později než Jan Amos Komenský, ale evidentně by si s učitelem národů v tom hlavním dobře rozuměl. Je 28. březen, svátek učitelů, a podobnými citáty vítají moderátoři Marcela Haříková a Jan Fischer na scéně ostravského divadla Loutek účastníky tradičního oceňování zasloužilých ostravských pedagogů. Víte, discimus, neboli neučíme se pro školu, ale pro život. A k tomu patří i umění mluvit. Důkazem vysokého vzdělání je schopnost mluvit o největších věcech nejjednodušším způsobem. David Hume. Pro kytici dárkovou tašku, obálku a zasloužený potlesk si postupně přichází 15 učitelů základních a mateřských škol, oceněných v kategoriích výrazná pedagogická osobnost, respektive ocenění za dlouholetou tvůrčí pedagogickou činnost. Také ceremoniáři jsou tradiční. Náměstek primátora Martin Štěpánek a pracovnice odboru školství ostravského magistrátu Jaroslava Rovňáková a Marta Syčová. Když jsem začínal učit, tak jsem šel s tím, že prostě budu učit děti, budu se jim maximálně věnovat, budu pro ně dělat prostě hodně různých zajímavých programu a dá se říct, že samozřejmě občas člověku něco zkazí náladu, ale jinak se mi v podstatě splnilo to, co, nebo to očekávání se mi určitě splnilo. Školy jsou dnes barevnější, třídy veselější. Místo slova úkol slýcháme častěji projekt. Uvědomujeme si, my školu už dávno nepovinní, co všechno se za poslední dvě desetiletí mezi lavicemi a tabulí, nebo dnes spíše smartboardem, změnilo? Já myslím, že ta obrovská volnost, ale s tím přichází taky obrovská zodpovědnost těch lidí. Ale tohle je to úžasné na dnešním školství. Tak určitě by se mělo zlepšit materiální zabezpečení učitelů, to znamená jak po té platové stránce, tak i z hlediska toho, v jakými pomůckami, v jakém prostředí můžou pracovat. Já si myslím, že to by měla být jedna z priorit, která je. A druhou, kterou si myslím, by jim výrazně pomohlo, by bylo jakési odstranění administrativní zátěže, která dneska mnoho těch škol svazuje a omezuje jakousi jejich činnost, tak aby se skutečně mohli věnovat té pedagogické činnosti dětem, což je vlastně to nejdůležitější. Velkou radost měli vedoucí představitelé Moravské Ostravy a Přívozu a také městského obvodu Ostrava-Jih. Dvě třetiny oceněných učitelů pracuje na školách v těchto obvodech. Z 15 oceněných bylo 6 pedagogů z našeho městského obvodu, což je, myslím, vynikající výsledek práce našich pedagogů. My si skutečně myslíme, že naši učitelé a ředitelé jsou velice kvalitní, abych řekl skoro až mimořádně kvalitní, a proto jsou oceňováni a ta ocenění si zaslouží. Divadlo Loutek Ostrava si letos prožilo svou premiéru v roli hostitele a ta dopadla ke spokojenosti všech zúčastněných stran. Musím říct, že už je to jubilejní 10. ročník a každý rok se snažíme něčím překvapit. Letos je to divadlo Loutek, věřím, že jsou všichni nadšení a že jim to komorní prostředí určitě vyhovuje. Je to opravdu poprvé za celou dobu, kdy stojí tento nový nádherný objekt divadla Loutek a vlastně vůbec v historii porevoluční, to byla dneska premiéra, my a kantoři. A jsem strašně ráda, že jsme se potkali, protože my k sobě patříme. A protože dobré tradice se mají dodržovat, i letos, tak jako v minulých letech, čeká všechny oceněné pedagogy bonusový dárek – představení hostitelského divadla. Soubor divadla Loutek se pochlubil svou legendární, už 5. rokem reprízovanou inscenací Malované na skle.